Vlastně byl další termín, to byl ten zářijový. A to byly ty čisté ruce. A to jsme tehdy rozebírali ty virtualizace. To tam měl Lukáš něco s VirtualBoxem, kdy on řešil takové ty Microsoft Explorery a testování, jak vypadá nějaký layout prostě pod Windowsem 1, 2, 3, 4, 5 jako. Potom já jsem tam měl ten vstup s VirtualBoxem a Vagrantem. A Petr se tehdy přidal, že měl tu zkušenost, co to bylo? Bylo VB? No, máme vlastně v co, jako celou servernou tu infrastrukturu na VB. Jo. Od té doby, co tohle padlo, nebo tehdy já jsem... Lukáš, ty něco řešíš s VirtualBoxem nějak něco jinak než v té době? S VirtualBoxem přímo asi ne. Došel, už tehdy jsem vlastně říkal, že jako ta virtualizace je fajn, ale že mít ten VALBOOT se ještě pořád docela hodí, jako zrovna ty věci. Zrovna co my řešíme tu... Ne, zrovna co třeba my řešíme tu JavaScriptovou appku, tak zrovna včera jsme se s klukama dívali, že... Já nevím, já jsem to nakonec neukazoval, že? Jak se to chová jinak vevnitř, jak se vykreslují věci. A ty ukázal tom. No. Jako s SVGčkem děláme nějaké věci a uvnitř VirtualBoxu na nějaké verzi sedmiček s nějakou konkrétní verzi Exploreru devítky, to se chová nějak a já mám DualBoot shodou okolností taky jako sedmičky a tu samou verzi toho Internet Exploreru a tam to všechno funguje v pořádku, takže řeším na to, že teda když nativně to jede, tak ignoruju to, co mi ve VirtualBoxu nefunguje. To jsem ani nevěděl. No. A nemůže to být fakt nějakou rozdílný, třeba nějakým service packem nebo něčím? Nevím, je to možné, ale jako včera jsem si toho všiml, právě jsem si do trola naházel bugy. A pak jsem jeden po druhém vyškrtával, když jsem byl v těch nativních Windowsech, protože to tam tomto jelo. Virtualizuj ty nativní Windowsy a zkus to tím. Jak to uděláš? No, já vím, jak to udělám v tom. No, musíš udělat nějaké ISO nebo nějaký prostě image toho, té partičné? Jako já myslím, že ty nástroje by měly být, že on ti slízne ten fyzický počítač a udělá ti z něho virtuální. No, musel bych se na to podívat. Já nevím, ve VirtualBoxu bych to udělal. Ten VMware to umí, tak já myslím, že by to mohlo. No, to se právě bojím, že to VirtualBox neumí. Nebo já jsem teda nenašel tu možnost. No. By to mohlo souviset, že i to SVGčko jako chybí, tak by to mohlo souviset vlastně s grafikou. V tom VirtualBoxu prostě ona nemá podporu třeba OpenG nebo... Ale třeba na jednom konkrétním grafu se to tak chová. A to byla chyba nějaká? Ne, chyba není v konzolu žádná. To prostě jede jiné. Ale třeba máš, jak máme nějaké srovnávací grafy, tak přes ty streamy, které tam jsou, jakoby kdyby z kanály, které měří různé hodnoty, tak každý ten stream má jinou barvu. A ve VirtualBoxu mají všechny stejnou, ale v těch nativních jsou ty barvy zachované správně. To ještě jako může být i konfigurací u nás toho hebla, víš, jakože, ale... No to bude. No. To byly různé, ty se nedíval na stejný... Díval jsem se na stejný, právě. Jako to jsem neslyšel, že by jako, že ten VirtualBox by právě měl tohleto řešit, že máš prostě jo. Nějaké unifikované... Já jsem si to myslel, že to takhle funguje. Já jsem si to taky myslel, ale já vím, že už jsem na to narazil i předtím, já mám dojem, že jsem se o to nějak jako zmínil už tedy v té přednášce, ale jakoby, co se týče VirtualBoxu, tak tam kromě toho, o čem chceš mluvit, tak tam jsem se jako nikam dál neposunul. Ještě mě napadá, že existují vlastně IEčko, nebo Microsofti vydávají nějaké virtuální mašiny jako z různých verzí, tak třeba zkus stáhnout... To mám právě od nich, tady ta, ve které se mi to takhle chová. Jo. Já právě, že mě se nechce s tím blbnout, tak vím, že oni mají ty image pro XPčka, pro sedmičky, pro Visty s různýma verzema od snad od šestky do desítky. A to je právě ta od nich. Tak možná proto to nefunguje. Já nevím. Že jeden ten image má snad 1 giga, ne? No, to je, jako, je to docela velké. Děčko. No, ale jako funguje to dobře. Tak to je VirtualBoxu asi. S tím Vagrantem v té době, když jsem to říkal, tak jsem nějak popisoval nějakou naši zkušenost, kdy jsme potřebovali rozjet kopii v úvozovkách Amazonu
jako na lokální prostředí. My jsme začali rozdělovat tu naši aplikaci na několik samostatných mašin. Do té doby jsme měli prostě z jednoho stroje, na které bylo nainstalováno všechno a vždycky nám to všechno fungovalo. Pak jsme se dostali na Amazon, kde jsme to někde rozdělili a najednou prostě jsme zjistili, že to tak nefunguje, až jak jsme si představovali. A bylo hrozně zdlouhavé ladit ty chyby prostě na těch nejslabších mašinách na Amazonu. Tak u nás ta potřeba začít to nějak řešit vznikla z toho, že jsme potřebovali na vývojové mašině mít jakoby nasimulovaných x nějakých strojů, každý měl nějakou úlohu, byly mezi sebou nějak propojené a k tomu jsme využili právě VirtualBox s tím Vagrantem a dělalo se s tím jako pěkně. V té době jsem sestavil prostě nějakých, já nevím, 4 nebo 5 strojů, do každého nainstaloval se to má být a potom jedním příkazem se to všechno spustilo, nějak to fungovalo a s tím, že jsem se tam nazdílel do nějak kód ještě, do mojeho lokálního systému, tak jsem mohl jako dělat normálně, v čem jsem zvyklý, ale projevovalo se to uvnitř těch mašinách a nějak to fungovalo. A v podstatě s tím jako jedeme do dneška, ale já jsem třeba na tohleto možná od toho podzimu vůbec nešáhl, protože jsem řešil teďkom ty JavaScripty a takhle a tyhle ty věci se mě skoro už teďkom až netýkají, to možná Honza na to nějak naráží, jako nebo z ní jak jsem dělá. Třeba ten, my jsme vlastně ještě ty vagantní mašiny v tom letě sestavovali nějak pomocí Čefa, a pak jsme začali nějak přecházet na Salt, ale Mirek, co přecházel, co to jako dělal to překlopení, tak se nějak držel a byl nemocný a tak neměl moc čas, takže od toho léta se to nějak nepohnulo a já jsem si v tom létě smazal ty mašiny v tom VirtualBoxu, co jsem měl sestavený tím Čefem a myslím si, že během jako chvíle tam si nastavím ty saltovský, ale tam ještě nemám a spíš jsem přešel stejně z toho typu jako vývoje na těch X jako serverech na lokále s tím, že spíš se otevře jako v terminálu X oken a v každém jednom okně si pustím jako tu aplikaci jako třeba ten jeden web server, v druhém okně si pustím jako když se běží jako na druhém serveru jako třeba nějaký worker na zpracování tasku, že místo toho, abych tam měl pět mašin, tak prostě mám 5 procesů jako v terminálech a si se to jako není úplně ta abstrakce na té úrovni, že prostě si s sebou komunikovali servery, ale třeba na ten vývoj je to mnohem jako efektivnější a rychlejší a pokud tam pak jako neřeším nějaké věci, co vyloženě jako potřebují tu komunikaci mezi těma serverama, což většinou neřeším, tak prostě vyvíjet to takhle spíš těch terminálech, když potřebuji už ty věci jako jednodušší a rychlejší a je to přednější, no. Že prostě upravím kód, tak hned se mi to jako projeví všude a nemusím to prostě nějak propagovat do těch virtuálních strojů. Jako s těma virtualboxama nebo s těma virtuálníma mašinama je s tím pořád jako práce. On to byl obrovský skok vůči tomu Amazonu a já jsem byl tehdy, když jsem to řešil, tak jsem byl ve fázi, kdy jsem fakt jako potřeboval mít ty fyzické vozovky, ale ty virtualboxy, jakože fyzické mašiny, protože tam my jsme to měli špatně nakonfigurované, tam spousta věcí jako počítala s tím, že ty služby jedou na tom samém stroji. A teprve, když jsme to začali rozdělovat, tak jsme přicházeli na různé takové drpky, které nebo nedomyšlenosti. A to byl ten moment, kdy to bylo parádní. A to jsem v tom jako intenzivně dělal, měl jsem fakt jako x těch mašin a vyladil jsem na tyhle ty chyby. Ale je pravda, že když tohle to se odladilo, tak já jsem měl míň a míň jako potřebu ty mašiny spouštět, protože ono než těch 5 mašin najelo, tak to třeba jsou 2 minuty. Protože to trvá, teď tam většinou se jedna nějak ještě sekla, takže jsem musel ještě potom manuálně spouštět. Je s tím taková jakoby práce navíc, není to úplně jako příjemné, ale řeší to prostě určitý typ problému, který nám jako fakt jako v tom pomohl, ale dennodenní vývoj s tím prostě se neděje. A já ještě tím tuplem, že teď dělám jako nějaký frontend a vůbec tyhle ty věci nepotřebuji, tak já jsem třeba to nespouštěl půl roku jako minimálně. Ale to by jako pomohlo odladit právě tu aplikaci tak, aby tam to bylo jako z více nezávislý komponent. A jakmile mám ty nezávislé komponenty, tak si pak můžu pouštět v tom svým stroji jako v samostatných terminálech a mám ten komfort stejný jako s tím Vagrantem, nebo jako mám to s lepším komfortem, že to nemám start těch mašin. Akorát vrtáno, co jste měli za problém, protože si dovedu představit, že když máš více mašin na Amazonu, takže tam vznikají problémy jak s timeoutem. Že třeba může něco, že třeba web server se dotáže na databázi a je tam delší timeout, než bude to vrátit. No, nebo že třeba padá spojení. Tam se nám běžně stávalo, že padá spojení. To normálně na lokál pomocí těch virtuálů. Tak zabiješ ten stroj třeba a podíváš se, jak se to zachová, to je třeba no. Jeden ten. A nebo třeba tam máme takové nelogičnosti, jakože třeba když to děláš na tom lokále, tak my tam používáme Redis jako takovou dočasnou databázi, která drží zhruba den dat.
takových provozích. My se často k ním jako jsou s nimi nějaká operace, často se k ním přistupuje, tak to neukládáme do databáze, máme to prostě v paměti všechno, nějak se s tím něco děje, ale jak měl ten den uteče, tak se to celé vezme a uloží se nějak persistentně někde, ale tam už zase jako přibývá do té rámky zase další data. To je taková průchozí prostě cache na jeden den. A my jsme to měli na tom lokále a v tom Redisi můžeš mít x jako databázi, jako to je jeden Redis, ale máš tam číslované od 0 až do 16, tak myslím defaultně nebo do 15. A jsem říkal, no tak fajn, tak máme tam tady tohleto, to byl primární účel, ale pak jsme potřebovali pro ten webový, pro tu webovou appku, ještě tu klasickou cache, kdy si cacheuješ prostě nějaké jenom pomocné proměny a tak dál, tak nebudeš si na lokále instalovat další nějaký nástroj nebo memcache, nebo co použiješ ten Redis, který tam máš, a pak mu řekneš, že budeš ukládat svoje hodnoty do databáze 0 a do databáze 1. Pak tam měl další nějaký proces, tam ukládal něco do databáze 2, postupně jsme využili, myslím, prvních 5 nebo 6 a různé procesy tam ukládali nějaké mezi výsledky. No, jenže pak to dáš na servery a teprve pak ti dojde, aha, ty jo, tak ty tam jako vezmeš ten Redis, takže tam jako, že s ním uděláš jednu mašinu, všichni na ní přistupují, protože všichni prostě jsou na té mapování na nějakou databázi, ale vůbec to není nutné, tam je třeba sdílet jenom tu databázi 0, tu s těma denníma datama. Všechny ty ostatní věci, to byly nějaké mezi výsledky, které prostě můžou být v lokální cache toho jiného uzlu. Takže pak nám došlo, aha, tyjo, tak my musíme si sestavit ty recepty tak, aby prostě ještě každá mašina, která je někde bokem, jako na jiném stroji, měla ještě ona svoji nějakou lokální cache, ať už to bude Redis nebo memcache nebo něco, ale ona potřebuje svoji lokální cache a to ti nedojde při tom vývoji na lokálu, kdy máš všechno na jednom stroji a jenom prostě uvažuješ v tom kontextu, že mám tady cache, tak ji prostě využiju do mrtvých. A tam uvažuješ, tam najednou si to přepne. A tady tahle ta drobnost znamená to, že máš potom neskutečný síťový provoz na jeden uzel, který už je i tak vytížený, protože se na něho ptají i ostatní uzly na blbosti, které by si mohli pořešit vlastníma silami. Víš, tak to třeba, to ti jakoby zase přepne trošku to, jako ne, že by ti to, to ti prostě přepne myšlení v tom, že si najednou uvědomí, že to musí někde udělat ten řez a musí nad tím popřemýšlet, jako co musí. Ono to možná může fungovat tak, jak říkal Honza, že si spouští jednou různě, které měl něco. No, ale ten lokální... To tam nenasimuluješ. No ne, my jsme si to vyřešili, my jsme si tu konfiguraci už potom nastavili, že je udělána tak, jak má být, ale potom řešíš dál, musíme tam přidat nový formulář. Uživatelé by měli mít možnost, když bychom tady viděli. Jo, na ten problém, o kterém jsi mluvil, bys ty nepřišel. Ne, to ne, ne, ne. Ale o tom se řeší. Udělali jako v tom, vstavit do toho Vagrantu a přišli na to, že to má být jako nakonfigurovat jinak. Tak teď, když to dělám na lokále, tak už jako přemýšlím o tom, o těch souvislostech, že to prostě bude běžet na serverech a nebude to běžet jako na jednom stroji. To je spíš takový přepínáš jako do kontextu, ve kterém jsme třeba nikdy jakoby nebyli a najednou prostě nás to bylo přes prsty a bylo těžké to řešit přes nějakou vzdálenou službu, když se to nasimuluješ u sebe, přepneš to, během nějaké doby to prostě poladíš a pak už to zase nepotřebuješ. A neřešili jste náhodou to, že by ta aplikace samotná běžela na víc server? No to řešíme právě. Jako myslím, třeba to Django. Django, no. No. A to máme právě tak, že máš teďka ještě nově, že máš několik těch Django aplikací, které jako dělají nějaké věci a pak ty Django projekty, to je jako se dá nějaké nastavení, které aplikace jako se na tom stroji pouští. Já jsem teďka právě dělal to, že máme několik projektů, že třeba web používá jiné aplikace, že má třeba frontend nebo admin a tak. A pak třeba worker, který zpracovává nějaký task, dělá nějaké výpočty, tak ten má jinou sadu těch aplikací. Máme jo, z aplikací jsem x projektů a na každém serveru vlastně běží jiný projekt, nebo případně běží na jednom serveru, že běží na jednom serveru. Já jsem to myslel spíš tak, že by ti ten jeden projekt, ty samé aplikace, ty samé kódy běžely na dvou serverů. Na více serverů. No, databáze by byla asi sdělená. Ta to máme, tak vůbec je stejná, ale máme adresář projekt a v tom jsou 4 projekty. A tam jsou jenom settings různé. A ono se deploy na všude stejná aplikace, ale tady se prostě použije první settings, tady druhé settings, tady třetí settings a všichni ti tři mají stejnou databázi, která je na jiném uzlu, mají stejný Redis, který je na jiném uzlu, mají lokální cache, které využívají pro vlastní potřeby, co chtějí. A kdyby se potřebovali třeba posílit frontend, jakože chodí hodně requestů z webu, tak my tu ten jeden projekt, jeden z nich, uděláme z něho ještě jeden a ještě jeden a ještě jeden třeba a přitom dáme akorát balancer, který to bude rozdělovat. Takže tam vlastně na každém serveru běží trochu něco jiného. Že tam je jako server, který přijímá jen data z těch zařízení a aby prostě ten server jako nepřetěžoval třeba lidma z webu, tak web je prostě na jiném serveru, ale běží tam jako skoro to stejný, jako liší se to, že na tom webu prostě jsou nějaké věci navíc a na ten příjem dat je to prostě ořezaný, protože to nepotřebuje. Takže už balancujete. Ještě nebalancujete. Ještě ne. To ne. Ale máme to jako takhle rozdělený. Ale vlastně. To tak jako nachystáno, no. Že až to bude potřebovat, to nějak zapratit.
Já potom k tomu Vagrantu jsem si připravil nějaké pokračování, které souvisí s tím dokem, a to bude trochu na díl, tak ještě se zeptám Petra, jestli něco se někam posunulo, jako Já jsem ještě spokojen, teďka aktuálně řeším to, že jako bych nechtěl, vlastně když nám některý z těch serverů vypadne, tak jak jsem říkal, tak jsme schopni se vrátit jako do jakéhokoliv, jako si ho pustit, jak vypadal ten předtím nebo něco, tak jako je to hrozně příjemné v tom, že se můžu podívat, jak vypadala databáze, něco si tam skopírovat nebo fajry, všechno. A jako ten, a vlastně neohrozím to produkční prostředí, že normálně, když máš jako fyzický server a něco, chceš udělat nějaký restore, tak prostě o to přijdeš, tady si udáš tam jako jinou kopii, tak to je hrozně příjemné. Teďka aktuálně řeším to, že bych chtěl nasadit, jak když jenom na ty hypervisory antivir, že teďka máme jako na jednom tom hypervisoru máme ani 20-30 serverů, no. A všichni tam mají v sobě jako nějakého McAfee, a je to docela zbytečné, když ten McAfee může běžet na, když ten McAfee může běžet na tom železe a kontrolovat jako vevnitř, tak to se asi změní, ale jinak to funguje dobře. Hej, a narazil jsi na nějaké limity, třeba kolik, zkoušel jsi nějak, jsi kapace, že tam máte stavu, už to necítit, jako by to železo už tam jako, ne? Myslíš, že tam ještě jako hodně prostor? No. A jaký to máš stroj, jak to je železo? Co? Co to je nějaký IPM server? Jaký super počítač asi, když 20 virtuálně, kde to poznáš? Máme na každé pobočce dva ty hypervisory, takže no, jako balancujeme tak. Já myslím, že jako typicky u strojů, u Microsoftových strojů bývá IO, jakoby zátěž, a tam mám nějaké pole, jako do kterého všichni chodí vlastně do jednoho pole. Funguje to dobře, jestli budete chtít, tak to můžu jako nějakou specifikaci zkusit sehnat. Ten virtual, ten BNB nám tam dělá i pěkné grafy, jako kdyby to bylo nějak víc vytížené, tak by nám to vyhlásilo nezvíhlost nebo něco takového. Jako. A to spravuješ ty celé, nebo to byla nějaká služba? Ne, jako spravujeme si to sami. Jo. A máte to jako ten virtualizaci nabitým jako fyzickým serverem, nebo máte? Na dobře, mám typicky, protože potřebuješ potom jako aktualizovat třeba ten VMware, a když to chceš udělat jako se zero downtime, tak musíš přesunout všechny ty běžící stroje na jeden, aktualizovat a vrátit a tak. A ten druhý se tam mají fláka, potom jako při standardním provozu, nebo máte nějakou? Ne, jako my teď máme jakoby půl na půl. Jo. Takže na ten čas přesunutý. Ale když potřebuješ něco udělat, tak si to můžeš si mezi nima. Jako docela jsme koketali s takovou myšlenkou, že jako bys mohl stroj vypnout ve Zlíně a pustit ho v Trudimi. A tak, jako kdyby byla potřeba, kdyby třeba spadla linka, jako internet a tak, ale tam ještě chybí udělat nějaké změny v síti, aby to tak šlo, ale to moc nepotřebovali. No a jak dojde ten výkon, tak já si myslím, že to připravené tak, aby jsme některé ty servery jako odlili do Azure. No a jako by to problém, kdyby to připravené. Já jenom vím, že nějaký kamarád mi říkal, že měl nějaké strašné zkušenosti s VMware, a já jsem jenom se díval tady předtím srazem jenom na ten, jak se jmenuje, ten hypervizor. Co se dívám na co to vlastně je, jako jak je to popsáno do Wikipedie. A to tam bylo jako to rozdělené, že ten Xen až něco je jeden typ, a VMware to dělá nějakým druhým způsobem. Že to tam je rozdělené, že to. A vzpomněl jsem si právě na toho kámoši, který říkal, že našel se, to ten web virtual master, jakože ti dají ty virtuální servery, už tam zaregistrovali, mají služba webová. A vím, že oni přecházeli nějak, nebo že to mají na něčem jiné právě než na VMware kvůli nějakým problémům, ale nevím jako jakým už. Já myslím, že VMware jako na ty Windowsy je nejlepší, byl nejlepší, když jsme to vybírali, a myslím, že se nám nic nezměnilo, jakože jsou firma, která do toho investuje slušné peníze, že jako VirtualBox nebo tak to jsou jako open source technologie, které vyvíjeli nadšenci, a teďka je má po celou Oracle a bude jim trvat než. Jo, to bylo ono, že tohle to je Xen, a tohle to je, myslím, ten, tady to je napsané typ 1, používá třeba Oracle VM server, Xen, VMware nějaký, a toto používá
PlayStation. Já to používám VMware RSX. Aha, tak jo, tak to používám první. To je ještě takový přímo čařejší, že je hardware, ten hypervizor a pod celou má ty systémy a ten druhý je nějak překomplikovaný právě. No, jakoby v některých případech, třeba to, jak to dělá Hyper-V, tak oni vlastně chtěli získat výhodu tím, že jako když na tom běží ti 10 Windowsů, takže můžeš jako běží ti tam 10 vlastně Windowsových strojů, takže můžeš získat nějaký jako, když budeš některé části sdílet mezi těma strojema, že tam nemusí být jako 10krát, takže měli takovou ideu, myslím, že tím získají nějaký výkon navíc, ale nevím. Jsou brzy, ten si budou sdílet. Michal, není tam rozdíl mezi těma dvěma typem, hlavně v tom, že ten typ 2, že ten virtuál ti běží na nějakém operačním systému. No jo. Že ten typ 1 je přímo vlastně ten virtuální server, na kterém pak běží ty jednotlivé operační systémy. Já myslím, že ne, tam je napsané bare metal. Já myslím, že tohle je jeden všechno hardware. No, ten hypervisor stejně to máš nějaký upravený, jako Linux nebo něco takového, no. Který dělá ten hypervisor. Možná je rozdíl v té váze toho systému, který nad tím, já nevím. No, ale není to klasický... Co máš Windowsy, jo? Co máš ten právě tam ten workstation, což je normálně. Jo, no. Já jsem na to narazil, jakože jsou ty dva typy a já jsem si ale nevšiml, se přiznám, že tady je taky výjmenový BMW. Já jsem si díval na těch prvních pár a pak jsem si všiml, že BMW je tady. Jo, to jsme workstation, to je ta klasika. Tak VirtualBox, no. Jo. No už je to SX. Jo, SX. Myslím, že SX už to nějak umírá. Něco? Já k tomu Vagrantu ještě používám Fireshark, jako ten to IDčko. Oni tam teďka odverzi, teďka ten jako... Tam přímo tu podporu pro ten Vagrant dali, že to je hrozně jako příjemný v tom dělat, že to je jako stříjemný, taká suvka, no. Když tam člověk ten Vagrant spustí na tlačítko, celé se to nastartuje, nemusí se nic starat. Spustí si tam konzolu, připojí se k tomu a pořád v jednom IDčku. Ano, to je skvělý, tyjo. A jenom tady s těma virtuálníma počítačem a potom je blbý, když zapomenete, že to máte sluštění. Cože? Já nechápu, co na to skvěle, to mít v jednom IDčku, že normálně... Ale k tomu se dostaneme! Takže když si pouštíš ty virtuální stroje jako v tom Vagrantu tam někde jako na pozadí, takže a nemá tam to GUI, tak třeba často zapomenete, že vám to tam běží a ono vám takový žere dost výkonu a všeho a pak třeba někde na baterce se vám vyštěví ta baterka, protože vám tam běží 8 virtuálních serverů. A to se týká jenom těch, kteří jezdí vlakama. Až ti tam pracují. Nejezdí a regulér, že tam je zásuvka. Workoholici. Tohle to mělo být k tomu, jak jsme se bavili minule o IDčkách, tak vlastně, myslím, ty jsi tam měl spoustu nějakých doplňků pro ten, jak se to jmenuje? Vim. Už vím. Tak já jsem si, protože používám Visual Studio, vytáhl pár doplňků, které používám já. Nevím, kdo všechno to používá Visual Studio, kromě Romana a Boba, který utekl. Možná tam. Já jsem to nějakou dobu používal taky. No, tak já jenom proletím, co tam používám za doplňky. Ghostdoc, to je taková věc, která pomocí klávesové jedné zkratky vygeneruje dokumentaci, která se dá pak použít pro nějaké výstupy, dá se to automatizovaně vyházet. Je to verze zdarma nebo za penízky. Jo, ty jsi mi to podal, dík. Já to používám, protože mě to ulehčuje práci v tom, že nemusím psát tam ty hatla matla na vrchu, víš. Jak to máš sumery a tady parametry. No to všechno takhle naskládá, dá se tam i nějaký syntaktický slovník použít. Taková drobná bůzka, pokud musíte psát dokumentaci. CodeMate, to je taková další přídavek do Visual Studia, který uskládává kód. Máme ve firmě nějak řečeno, že by to mělo být podle ABCD a nejdřív něco a potom něco a podobně. Tady se při uložení dá nastavit, že to prostě přeuskládá ten kód přesně podle daných pravidel. Ty pravidla se dají jako různě nastavovat. Já vím, že... Pak už tam nic nenajdeš, že ti to přeskládá. Ne, najdeš, to je spíš o tom, že máš procedury pojmenované, tak abys měl prostě od A po Z prostě poskládané třeba za sebou, nebo property nějaké máš poskládané tak, aby se mě za sebou byly, aby byly nejdřív privátní, pak public. Prostě máme nějakou štávní kulturu, aby když přijde jiný programátor, aby se v tom vyznal, protože ono to můžeš naházet kdekoliv do toho kódu, ono to bude fungovat. Já jsem se jako začátku smál, že něco uděláš a potom...
Co? Co? Kde to je, že? No, ale to zase souvisí s... smysl, dává to smysl. Ale když to neřešíš, že jo? To musíš to řešit, když to píšeš. Ano. Nemusíš to řešit, když to píšeš, píšeš to prostě, kde se ti to zrovna hodí. Ano. Můžeš si to nastavit buď na tlačítko nebo na uložení, já to mám na uložení, prostě se skládá se mi to, jak to musí být podle naší nějaké firemní struktury a mám to vyřešené hned. Je to taková blbůstka, ono to i souvisí možná s tím, jak se pak hledá kód, takže jako já neřeším, kde to je v tom kódu, já tam mám jednu klávesovou zkratku, která mi to rychle vyhledává. Když to má nějakou strukturu, tak vlastně víš, kde hledá dále. Přesně tak. Jo, to je další. Potom jsou, mám tady tři takové přídavky, VS Command, Productivity Power Tools. To jsou jak kdyby něco, co přidává do Visual Studio nějaké další věci, které Microsoft jako vždycky opomenul. To znamená většinou věci, které bys čekal, že to umí, třeba CTRL tlačítko, že to odskočí někam a podobné věci. Jako nechtěl bych probírat, co to konkrétně umí, protože to jako je vždycky 30 různých příkazů, co to tam přidá. Ale prostě jsou to dobré doplňky, které na určitých místech přidávají další funkcionalitu. V práci používám ještě Coderáž, ten je ale placený, to je alternativa k tomu, co tu měl Bob minule, to byl ReSharper. Toto je taky pěkný doplněk tam. Jak vlastně ty mi jsem ukazoval, jak máš různých klávesových zkratek. Já jsem se z toho děsil, protože já vlastně, když programuju třeba pomocí, nebo s tím Coderášem, tak jak kdyby zmačknu jednu klávesovou zkratku a on pomocí toho kontextu, v kterém jsem, mě nabídne hnedka seznam možných doporučených akcí, které mám provést. Takže já si nemusím pamatovat moc zkratek, mně stačí tady v tomhle případě dokonce 3 a mám to pod tím schovaných dalších 40 jako nějakých voleb, které sejí ve třídě v hlavě. Nabídne to něco, Sims Property nabídne to něco, prostě no, a takové věci. Jo, je, samozřejmě tam je i šablonovací systém, takže různé zkratky, když člověk kóduje třeba nějaký kus, tak napíše jenom class, tabulátor a generuje to celou třídu a ze všem všudy. Vlastně. Také snippety, trošku vylepšenější. To je jako placené. Co? Placené. Jo, toto je placené, však to jsem říkal. To je, ty předtím nejsou placené, ale nevím, jestli byla pro Visual Studio 2010, pak nevím, jestli se to dá do těch novější. No, se dá, musíš mít Visual Studio profesionál. To musíš u všech těchto doplňků mít profesionál, jo? Jo, to jsem chtěl potom až o kousek dál. Potom takový doplněk, já nevím, jestli vy jak děláte Visual Studio, tam Visual Studio má něco, co se jmenuje regiony, což je nějaké skládání kódu do nějakých jak kdyby kastlíků. Mě to strašně štvalo, dokud jsem nenašel tenhle doplněk, který ty regiony, jak kdyby, jak je to vidět na té pravé straně, prostě zmenší, roztáhne a prostě schová to tam. Protože někteří třeba, když si stáhnete knihovnu nějakou freewareu, někdo to tam používá, prostě já se v tom, mě to štvalo. Tak to... Regiony nebo to? Ty regiony. To nechám, co jsi s tím udělal? Minifikuje to. Ono to, prostě ono to zmenší to. A rozbalí, protože standardně jako se ti... Jako folk jako, jo? Nevím, jestli tam... Folding. No, to, tady když vidíš, tak takhle si ti naběhne třída nějaká, když si otevřeš, no. Jo, když mu používá regiony. A když použiješ ten doplněk, tak se to prostě rozbalí a ty regiony se minimalizují na takový malinký písmenko, protože to je jakby informace navíc pro mě. Třeba já to nepoužívám, nechci to tam vidět a je to taková vůzka, která... Říkáš, jak vpravo je to delší než vlevo. Čeká, to mu vyhovuje. To mě vyhovuje. Protože víš všechno, co tam má. Já vidím to, já to mám rozbalené, protože když se chceš tady podívat, musíš klikat. Já jsem, že to chceš zbalit. Ne, opačně, rozbalit a abych viděl ten kód. A mě nezajímá, že tam jsou jakési takovéhle ptákoviny. Stylecode, to je něco, které... Je to takový doplněk do Visual Studia, který hlídá vlastně syntakticky, že píšete nějak pěkně, protože někteří experti jsou schopni napsat třeba jeden dlouhatánský řádek na 1000 znaků, kde jsou všechny ty ify a všechny tyhle ty, tohle to aspoň hlídá, že a řekne ty, neměl bys to tak dělat. Samozřejmě má to spoustu jakýchsi možností, nastavení, ale prostě hlídá to nějak, aby ten program, který člověk programátor napíše, aby měl nějakou prostě štávní kulturu. Tak kontrolujete to syntaxi. Přesně. A upozorňujete, dá se to nastavit na buildy, může to dokonce být tak, že pokud to tím build, projde, neprojde buildem, že to vyhlásí chybu, když tam je poručena nějaká syntaktická věc. T4 Toolbox, to je takové vylepšovátko. Standardně Visual Studio používá nějaké T4 šablony pro generování něčeho. Ten T4 Toolbox, to je takové kdyby přídavek, který ty šablony umožňuje si s nima daleko víc kdyby pohrát, to znamená, já nevím, příklad, potřeboval jsem z databáze vygenerovat nějaké třídy, strašně moc tříd, prostě byla nějaká cizí databáze, pomocí tohle to je na pár řádků kódu, jo, vygeneruje to, zauskládá to do nějakých projektů, prostě je to něco, co šablonu umožňuje dělat šablony ve Visual Studio.
Já už budu rychlý, už jenom 3 slajdy. A kdyby někdo chtěl, já už jsem to myslím minule vzpomínal, jak tady by Bob měl, existuje Visual Studio Online, což je dneska pro 5 uživatelů zdarma. Jako není to jenom čistě vázané na Microsoftí technologie, oni mají, můžete si vybrat verzovací systém TFS, to je Microsoftí nebo Git, a jsou i jak kdyby přídavky do, já nevím, do Javy, jak se to, NetBeans a podobně, do všech těch vývojových nástrojů, takže jak kdyby jde využít jak kdyby nástroj nebo prostě prostředí Microsoftího cloudu. No, je to nejenom repozitář jak kdyby souborů, ale zároveň je to i něco, kde se dá plánovat, jestli znáte agilní metodiky plánování, tak vlastně tady se dají definovat sprinty a definovat jak kdyby nějaký work itemy jako pracovní úkoly pro jednotlivé lidi, dá se to združovat, dá se to tady všechno hlídat do 5 uživatelů zdarma. Je to možné vyzkoušet. Další ještě jedna možnost je, za $22.5 si koupit nějakou vyšší verzi a v té je i v ceně Visual Studio Professional, to znamená, to vychází nějak myslím 5000 ročně. A tam jdou právě ty... To je měsíční. To je měsíční cena, tak znamená, že je to alternativa k tomu koupit Visual Studio Professional, které stojí, já nevím, já řeknu 15 000, ale jako, bez, jako neomezeně, nebo platit 5000 zhruba ročně Microsoftu tady v tomhleto. Ale je to omezené pro 10 vývojářů, pro tým do 10 vývojářů. Pro Michala. Jde tam rozjet Python. To funguje pod Macem, jo? To nevím, jestli pod Macem, ale vyhnul se určitě. Ale spomněl jsem si na tebe. Říkám, jeden slidík dám i tobě, abys měl něco. Je nějaký, jak kdyby to Visual Studio otevřené, chtěl jsem tím říct. To znamená, existuje něco, co umožňuje tam rozjet Python, PHPčko, spoustu dalších věcí, jako řekl bych, že... Ale asi tam vždycky to je jako užší set, že? Vždycky to je prostě vytuněné dobře na to C++, a pak jednotky nějakých dalších jazyků. Když teďkom vznikne jako nový jazyk, tak tam hnedka jako tam nebudou ty... Nebude. Jako bude se s tím dát asi dělat, ale takové ty... Předpokládám, že když tam funguje Python, tak tam funguje taky takové to inteligentní. Jo, přesně, no. To znamená, že musí znát syntaxi toho jazyka a jasně. To tyhle ty přídavky většinou vznikají třeba PHPčko nebo podobně v rámci toho, že já nevím, nějaká firma, myslím, že to dělá česká, která se rozhodla prostě do Visual Studia přidat tu podporu, ale jak kdyby nejenom to je IntelliSense, ale všeho, prostě debugování, bůh čeho všeho, takže ono to pak, jak kdyby, ale většinou za nějaký peníz, to myslím, že dokonce zdarma. No a tady ještě k tomu PHP Stormu, že to umí s tím Vagrantem, to jsem jenom chtěl ukázat, jak tady minule ukazoval Roman, že prostě je tam ta integrace přímo. No. Pak můžeme diskutovat o tom, jestli je to dobře nebo špatně. ale i kdyby z mého pohledu je to dobře, že mám jeden nástroj, ve kterém můžu dělat všechno a můžu si tam spouštět ten Vagrant a nemusím se o nic starat. Já mám taky jeden nástroj, který můžu dělat všechno a jmenuje se terminál. No, jasně. A to je vše teda. A Radko, ty používáš ten Vagrant něčemu? Jako? Na základě tvojeho jsem to zkoušel právě s tímhletím udělat vlastně. Používám ten App Store, našel jsem si, že existují různé Vagrant ty filey, které třeba umožňují vytvořit nějaký, já nevím, framework Laravel, se to myslím jmenuje. Prostě jsem si stáhl file, tady jsem si to spustil, všechno se to spustilo, nainstalovalo a mohl jsem vyvíjet okamžitě. To znamená, natáhlo to všechny databáze, MySQL a blablabla, všechno. A měl jsi to izolované, nezastral? Měl jsem to izolované, nezastral jsem si do systému a mě to bylo příjemné, protože jako posunul to zase kousek dál. Samozřejmě, říkal jsem, pak tam máš ještě tu konzolu. Prostě si v jednom vývojovém prostředí mám tam všechno. Jo. Bych si zmínil ještě jedno vývojové prostředí, Scout. To mě zajímalo, kdyby někdo tady viděl o něm něco. To je nějaká vývojové prostředí, které se dává ze systému. Ten umí třeba i emulovat mobilní zařízení, takové věci, to není jenom. A co to je zač? Ten Xcode. Objekty-C. Nový možný. Dobrý. Tohle bylo tak narychle. Jo, jako já se omlouvám, protože mi zase narušilo bylo hodin, takže snad to mělo jen málo času. My jsme z PHP Stormu zvykli. Ha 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 ha